vyberou pozvánky a programu, tedy dostala proběhlého. A tou nejzásadnějším bodem teď ještě v této slavnostní části je hlasování o návrhu programu na zbytek dne. Jedná se tedy hlavně o každou část. Takže budeme hlasovat o tom, jestli program bude dále schválen tak, jak stojí v pozvánce a jak byl všem čas oznámen. Tak bych poprosil skrutátory, aby přišli dopředu. Rozdělili si sál. Jenom upozorňuji na důležitou věc. Hlasují pouze přítomní členové Korytu České, nikoli příznivci. K omylu dojít nemůže, nebo jste se všichni jako zapsali reprezenční listiny, takže počet členů v sále je nám znám. Takže po sečtení hlasů musí souhlasit. Takže jenom ještě jednou upozorňuji, příznivci nehlasují, ani hosté za hobitem. Takže pokud nemá nikdo nějaký dotaz ještě k programu, jak teď je navržen, tak vykročíme rovnou k hlasování. Nikdo nic? Tak prosím, aby zvedl ruku ti, kteří jsou pro program, jak teď je navržen. Tak skutálně si to si počítat. Sebe taky. Jo? Kdo je proti? A kdo se zdržel? Já žádnou pozvánku nemám, tak jako nemůžu hlasovat. Zdržuju. Pozvánka byla a celý program vyvěsen už před měsíc. No to ne, ale 3 neděle byl na stránkách. Načem? Aha. To není moc konzervativní. Ale já jsem jasně řekl, pokud má někdo připomínky, tak před hlasováním jsem vyzval. Neviděl jsem, že jste zvedl ruku. Já jsem zvedl ruku, tak jsem to vysvětlil, proč se zdržuju. Jo, tak to stále vydrží. Takže děkuji. No tak hlasování považuji za ukončené. Pro se vyjádřilo 38 teď zde nacházejících členů, tím pádem je program schválen tak, jak byl navržen. Děkuji panu generálnímu sekretáři. Před zakončením této slavnostní nebo oficiální části mám ještě jednu technickou prosbu. Někdo z přednášejících mi odnesl všechny moje papíry. Nevím, jestli to náhodou není pan inženýr Remger, ale to zjistíme během přestávky. Jenom bych prosil, aby ten, kdo odnesl moje papíry s různými připravenými projevy a zprávami, aby neodešel příliš rychle. Tak. Ještě jedna maličkost. Vyšel už tedy kalendář, máme ho k dispozici, bohužel je uložen ve skladu, takže jsme neměli hned ráno možnost ho přinést, takže bude teď v té odpolední části možnost ho koupit. Cena byla prozatím stanovena na 100 korun. 120? A 120. Aha, 100 korun výrobce, pardon. Tak a to už opravdu vše. Prvního, druhého byl nejprve postaven ve Františkových Lázních, jsou tam dokonce 2 jeho pomníky a ten pomník zdobí stejné latinské nápisy jako vnější bránu, neboli bránu Františka I. v Hofburgu a potom pomník Františka I. ve vnitřním nádvoří Hofburgu. A to sice Justitia Regnorum Fundamentum, spravedlnost základ vládnutí nebo vlády a Populis Reis Amorem stojí tento pomník.
zbytku členské základny. Toto tvrzení je stejně prázdné klišé jako klišé, že strana stagnuje, že je nezajímavá a podobně. Samozřejmě tyto výroky jsou legitimní, pak, když se to někdo domnívá, má na to plné právo, ale měl by to dokázat. Já bych teď pozval k mikrofonu, ale opravdu asi jenom na minutu, pana místopředsedu magistra Petra Nohela, aby přednesl čísla o stavu členské základny od minulého generálního. Dobrý den, dámy a pánové. Tak, já opravdu budu stručný, protože ta čísla jsou malá. Co se týče počtu členů od minulého generálního sněmu, asi nemá smysl začít po měsících, řeknu to jenom stručně. Celkem se za poslední rok přihlásilo do naší strany 30 členů, kteří byli řádně přijati. Z toho v průběhu roku 14 členů svou činnost ukončilo, z čehož nejvíce 5 na vlastní nespecifikovanou žádost, ale 5 členů bylo lhůtě dané stanovami vyloučeno pro neplacení. Ostatní jednotlivci odstoupili buď z důvodu časové vytíženosti, zdravotního stavu nebo úmrtí. Co se týče počtu příznivců, tak počet příznivců se nám navýšil za minulý rok o 6, tím, že 3 příznivci zároveň během roku odešli. Znamená to tedy, že od minulého období, kdy jsme měli 197 členů, je nás v tuto chvíli 213 a příznivců je teda o 3 více, není 240, ale 240. A čili vážení monarchisté, 5 minut. Kdysi ve svých teleckých letech jsem byl členem spolku, který si říkal Liga černých jezdců a ustavil se za účelem boje proti revizorům MHD v Plzni. Naivně jsme si tehdy mysleli, že když způsobíme dopravnímu podniku velké ztráty hromadním ježděním na černo, revizoři dostanou padáka. Liga o desítkách členů se skládala ze sekcí podle způsobu jízdy na černo. Byli tam rizí černojezdci, ti, kdo vlastnili kartotéku použitých lístenek, ti, kdo si vyráběli kapesní štípací strojky, tam jsem byl já, ti, kdo chemicky přebarvovali známky na legitimacích a ti, kdo nelegálně získávali slevy a podobně. Účel spolku byl pochybný a pochopitelně jsme nemohli dosáhnout účelu, totiž reálně získali revizory, kteří nám připadali arrogantní a schráničtí. Ale bylo to konspirativní, romantické, byla v tom spousta skutečného přátelství, legrace, byla tam exploze nápadů a kreativity, dobrovolného nadšení a práce. Liga měla výbor a předsednictvo složené ze zástupců jednotlivých sekcí a měla pravidelné schůze. Každá frakce parazitem. Neumí existovat sama, potřebuje hostitele, kterého by se postupně zmocnila a vystála. Frakce nikdy nemá s hostitelem společný cíl. Parazit vždycky jedná v marné naději a v iluzi, že když vysaje a zmocní se hostitele, sám se hostitelem stane. Když ale plísně a houby zahubí strom, živí se i jeho mrtvým tělem, ale nikdy se nestanou stromem. Když břečťan obroste borovity tak, že původní strom už není skoro vůbec vidět, pořád se břečťan nestane stromem a nenahradí. Žádné vítězství nějaké vnitřní frakce a platformy, i kdyby měla možnost převzít vedení strany, nepovede k posílení strany, ke zlepšení její pozice, povede naopak její diskreditaci a úpadku. Frakce je totiž vždycky menší než celek, na kterém ona frakce parazituje. Frakce je vždycky již formou izolace a názorového i zájmového gesta. Mohu se mýlit, ale byl jsem členem Ligy černých jezdců. Jsem zkušený pozorovatel a prožil jsem to už mockrát. Děkuji za pozornost. Aby hlas Moravanů nebyl jenom tím doporučujícím, ale aby to byl hlas silný, důstojný, který bude respektován i v Čechách. Pak již neuslyšíte nic o egocentrismu. Náš Moravský zemský sněm byl prohlášený předsednictvem z formálních důvodů za neplatný. Ale já si stojím za vším, co zde bylo projednáno. Je to záležitost stanov, které tímto považuji za velmi slabé. Nevidím důvod, proč bych měl číst e-mailech spojit pana českého hejtmana s jeho základnou. Unavuje mě to a uráží.
Vyřešte si české problémy v Čechách a nás se nevměšujte do problémů moravských. Jsem rád, že vznikly dvě nové místní společnosti, Prostějov a Jemnice. Mám radost, že byla založena regionální společnost Olomouc a že došlo k obnově společnosti v Brně. Naše strana v tomto roce nebývalým způsobem ožila. Ožila kritikou. Nejsem žádný mladík, lecos jsem zaviděl. A tak se musím ptát nejen jako místopředseda strany, ale i jako monarchista. Co se vlastně stalo? O tom bychom měli mluvit. Z ničeho nic se objevila skupina, která došla k názoru, že strana stagnuje, že těch kolem 200 členů strany je málo a že je nezbytné jít ze současné letargie proud. V měsících však nastal vážný problém. Někteří jednotlivci, i z těch velmi iniciativních, zapomněli, že naším úkolem není bojovat s vlastními lidmi a uspokojovat své vlastní ego, nýbrž, že při všem, co děláme, musíme také myslet na důsledky, které to bude pro stranu mít. Zapomněli na to, že pro spolu mezi členy je příslušná dohledací komise